What's a man got to do to get that kind of attention from you? It's hard to say exactly. Tak z tohle bude něco, ty vole. Žlatý devadesátky. A to koupil! Tak jsem chytil kůlku. Moje hydrofoní koul. Ty brďo. Chytnul jsem půlku. Ježišmarja. Jsme v prdě. Ty vole, co to je za pedeáčko? Vast mountain ranges to cover. Paráda, Lara má ráda hory, to je pravda. Chytej pořádně. Aj zle! Ano přátelé, tahle hra je ve 3D, nevěřili byste tomu. Každopádně vítám vás u Tomb Raidera z roku 1996, kterýho vybrali Patreoni. Ano, všichni, co jste chtěli Half-Life, můžete jít brečet za maminkou. On nenatočil Half-Life! Co se děje? Já jsem dlouho nic nezmáčko, tak se ta hra rozhodla, že se bude hrát sama. Šeruky! Ježiši Kriste, tak takhle dobře to hrát určitě nebudu. No jasně, v téhle hře musíme zabít pejsky. Takže přátelé, nebudem to zdržovat. A že ten Skynet zase nerozhodne vzít věci do svých rukou. A už jsme v horách. Aspoň víme, kde se tvůrci Rise of the Tomb Raider inspirovali. Co to je za klobouk? Kovboj, haha. A sakra, už jsou tady pejsci. Kovboj je po smrti. No, ta se tam chytře schovala. Ježiši Kriste, to je grafika, ty vole. Já ještě ani nehraju a už umírají pejsci, to je v prdeli. Co to je za psychopatku toto? Tyba, to je emocí. Je mrtvej. Kdo to za mnou zavřel? Já se omlouvám, já vám nechci kazit nostalgii, přátelé, ale... Ježíš, to se ovládá šipkama, co to bylo? Ježíši Kriste, já nemůžu používat myš. Takže na myš které můžu ten krám vyhodit. Jak se to ovládá, Ježíši Kriste. Mezerník. Mezerníkem vytahuju. Čím skáču, když mezerníkem vytahuju? Pane bože, šipky! A víc sem? Jak se leze? Ona neumí couvat. Takhle couvají profíci. Ale atmosféra je tu děsivá, to vám teda musím říct, přátelé. Altem se skáče. Ty vole, ta skáče vysoko. Počká, ona umí jenom vyskočit, ale neumí skočit dopředu. To je v prdeli, já tam nevylezu. Schovej ty zbraně, Ježíši Kriste. Já chápu, že se těšíš na psí sezónu. Ty vole. Ježišmarja. Ne! Víš, jako mi dalo práci dostat se nahoru. Tohle bude celý gameplay, jo, kdyby vás to zajímalo. Bože můj! Už je to nebaví, přátelé, to si ukončím, ten trollplay. Ježiš, já jsem to zvládl. Já jsem dobrý, už se lepším. Dobrý, nevím, jestli šli po mně, každopádně nebudeme riskovat. Ale teda ta hudba je strašidelná, přátelé. Je zajímavý, že když jsem rozběhnutý, tak už skáče normálně. No, normálně. Takhle normální lidi neskáčou, takhle skáčou možná Jediové, vole. A fakt, že Lara je skokan. Ježišmarja, co jsem to... Já jsem zmáčkl ND, já mám německou klávesnici, nevím, co je ND, asi END. Nemůžu si změnit ovládání. Já vím, že jako takhle to je větší sranda, jako jo, ale pro vás možná, já tady za chvilku umřu. Já budu za chvilku potřebovat návod asi. A co je toto? Jak se to používá? Enter. Ečkem. ND. Ježíš Maria! Myslím si, že za tohle mi snad YouTube nemůže dát jako demonetizaci. To je prostě rovnostranný trojuhelník. Nehledejte v tom nic. Je odvěsný a jedna přepona. Já se tady, přátelé, nastavím, aby jsme to trošku zjednodušili. Ježíš, to je hnedka lepší. No, trochu je to lepší. Tak, paráda. To se protáhneš, Laro, zase tak tlustá nejseš, sakra. To je jak kdyby byla na Spartakiádě. To je hrozné ovládání, přátelé. Mě to fakt zabije, i když jsem si to změnil. Ne, ona prostě nevyskočí. Já ti na to kašlu. Já můžu otáčet hlavou. Ty vole, to muselo být revoluční a vymakaný. Já jsem prostě nepřipravený. Já si říkám, jak bude first feel pro vás aspoň autentické. A budete mít radost z toho, že nemám to naštudovaný. Bože můj, přátelé, to je hrozný. Starý hry vám neřeknou ani, kde máte šulínka. A jo, vlastně. Ty vole, tak teď jsem to zvládl. Normálně. Ježíši Kriste. Já už tohle nemůžu. Ježíš Maria. Ty vole.
Haha, viděli jste to? Já bych se rád třeba dostal někam, aby se něco dělo. Já chápu, že většina z téhle hry je skákání a střílení pejsků a chápu, že ani jedno mi nejde, takže z toho máte obrovskou radost. Ježiš, ty svině! Že to leží, jo. Jak kdyby chtěli podrobat? Drbu, drbu, pejska. Ukládá se to samo nějak? Protože mám děli umřu a budu zas na začátku, tak vám jenom chci říct, že končí tohle video, jo? Jako ty boční salta mi jdou teda mnohem víc, abych řekl. Fakt že jo, ty vole, já budu skákat takhle do boku. Páka, dělej, ne, ty svině! Já se musím přestat chválit, protože v momentě, kdy se pochválím, tak všechno pokálím. No, super, a jak se mám dostat tam jako? Tohle nikdy nepřeskočím, a i kdybych se snažil. A jakože se občas i snažím. Ty vole, jak natáhla ty ruky. Ne, to se zamklo! Ježiši Kriste, já tady dělám atletiku, ty vole, ale dej mi to k hovnu. Tak běž. Ježišmarja, ty se otáčíš jak... A lež! Hele, už leze, běž. Hele, už leze. Já jsem to zvládl, přátelé, to si zaslouží 40 000 lajků. Ach bože, ta hra mě dává, ty vole. Jsem se lekl, ty kundo. Já jsem se málem posral, vole. Kde se vzal? Čoklisko pochcaný, vole, se pobliju, fakt. Kdyby o mě někdo nevěděl, tak teď už o mě určitě ví. Co to bylo? Já jsem objevil nový zvukový efekt, vždycky je radost, když objevíte nový zvuk. Ježišmarja, co to bylo? Já jsem se nechtěl odrazit. Každý skok, který udělám, tak normálně dostávám infarkt. Že to neudělám, že to se tady válí. Lékárnička, paráda. Ta se bude hodit. Já možná sežeru rovnou. Co jsem čekal za zvuk, ty vole? 36 minut na úvodní level. Druhý level, přátelé. Já jsem doufal, že už budu třeba venku z těch jeskyní. Vole, kolik jich tady je? Nevím, jestli něco dělám. Doufám, že střílím pejsky. Ježiš, to je tohle. Vypadá jako voda. Ah, nebylo to uložený, ty vole. Jsi koledoval o pěkný průser. Já bych si chtěl hajnout. Co to kurva je? Co to byl medvěd? Doufám, že neumí plavat. Já neumím plavat. To je tak jako když poprvé skočíte do vody a nevíte, co máte dělat, jestli máchat rukama, nohama, šulínkama. Ne, běž nahoru, co dělá? To se ovládá úplně z prdele, se to ovládá. Takhle se skáče šipka. Možná, že odsud jsem připlaval. Je to tady, do píči. Ty vole, že jsem si to teďka uložil. To bylo nejlepší rozhodnutí v mém životě. Hned po paní Mejsové. Co je tohle? Potřebujeme klíč asi, že? Brata jsou zamčena. Já už jsem se ztratil. Vůbec nevím, kam jdu, přátelé. Co to je? Už jsem našel sošku. Co s ním mám dělat? Si ho doma vystavím, ty vole. Je, tady je klíč. Ha, jsem ho našel. A nyní trochu Mejsova rage bez kontextu. Ne, já to prostě mačkám, ten mezerník a ta svině ho... Já to prostě neumím ovládat, mě to normálně... Slyšeli jste ten mezerník? Já ho mačkám, vole, já ho mačkám. Ježišmarja, aby ses neposrala, znělo to tak trochu. Možná taky už mám taky plný zuby a neskučám furt, vole. Proč jsem se radoval, že jste nevybrali Half-Life, který se dá normálně hrát? Tohle je... Končím! Že to byl můj první nápad a pak mě ta hra jasně dala najevo, že to nejde. Ježiši Kriste! Aspoň by mi nikdo nevěřil, že jsem fakt tak neschopnej a že tahle hra je tak postižená, nelez nahoru, ty pič! Až mi někdo řekne, že 90ky byly zlatý léta, upustím tohle video a řeknu mu, že se plete, kdybych to nesestříhal a nebyl tak hodnej na vás, prostě jsem to vysral a uploadoval to. Tak tady máte, vole, 10 minut tání posranýho balvanu. Ještě že já si s tím dám tu práci a vystříhnu to, že? Protože by to bylo nezáživný. Co mě žereš, ty svině? Teď jenom najít ty dveře a doufat, že nenajdu medvěda. Nebo spíš, že medvěd nenajde mě, no. Když vím, že tady někde brouma. Ne, jak on, že blouma, u toho dělá brum, chápete? On tady brouma. To jsou vtipy, vole, zase, fakt. Jestli tady u tohle videa nebude aspoň 2000 lajků, tak je tohle poslední video na kanále, rozumíte? Co 2000? Tohle chce 100 000 lajků, vole. Každý, kdo si tohle video pustil, tak dá like. A to utrpení, který jsem musel prožít, je k něčemu. Doufám, že jste to pochopili a že jsme si rozuměli. Já už končím! Já chci umřít! Pičo, mě málem vyletělo srdce z prdele normálně teďka. Takhle se, přátelé, dělají jumpscary. Stačí prostě, že na vás něco jumpne doslova.
Tohle je scare, že na vás něco jumpne. Nemusíte k tomu dávat takový ty... Zvuky, vole. Zkusíme tam dát stříbrný klíč, předpokládám, že sošku tam dávat nemám. Ach bože, kde to jsem? Tady je voda. Jo, no, tak jo. Já jsem ještě chtěl říct, že do vody rozhodně dobrovolně nepůjdu. A Lara měla očivně jiný názor. Já se chci vykoupat, už spocená, smrdím jak hovínka. Aaaa, kurva ale! Představte si, že jste úplně na kaši, jdete z hospody a neumíte trefit do dveří, tak zhruba takhle se ovládá ta hra, ty vole. Já ani nevím, jestli něco střílím. Ona si poradí, stačí, když mačkáte CTRL. Náboje do brokovnice, paráda. Má to jeden malej háček. Nemám absolutní tušení, jak mám tohle vyskákat. Kurva. Ježíš, vylez ven, prosím tě. Vylez ven, ty krámo, vole. Vylez ven, ne. Jo, jasně. Jasně, vole. Tak, jenom pro představu, co mám dělat teď, jako. A dost. Takže tady chcípneš. Mně to je jedno, já se jdu vychcat, vole. Já na to seru už. Nositelé titulu Kryplosaurus Královský jsou Eiffel, Davas 96, Emanuel Říčař, Evuše, Jindřich Držák, Jaroslav Pfeiffer, Leomír Bramborák, Mira Klátič, Pražnej Burák, The Hoffy, Tomáš Vít a Zero Wolf.